Čau lidi, vítám vás u novýho videa. A už je den po Vánocích. Je 26. prosince. 25. prosince. Ale teď, počkej, teď vydáme ze včerejška, jak byly Vánoce, jedno video, jo. Jak jsme rozbalili dárky od včerejška, už je den po Vánocích. Když tady to video vidíte, tak už je... Když tady to video vidíte, tak už je vydaný video z Vánoc, kdy jsme rozbalili dárky a takhle. Ale dneska budeme točit video. Já jsem to chtěl prostě natočit, že co jsme dostali k Vánocům. Mm-hmm. Nechceme flexy, nechceme se pochlubit, ale tak. Ne, prostě co jsme dostali k Vánocům. Takže jdeme na to, dejte like, odběrte se, počkejte, kliknu na zvoneček a můžete dát nám odběr, pokud se vám tato video líbí. Ty můžete dát odběr a like. Tak teď to, počkej, teď to střihne. A sledujte Pyrobomba, co jo, to je možná taky do popisku. Teď to střihnu a dám takhle z kameru dolů, abyste viděli, co jsme dostali k Vánocům. A? Teď to střihnu. Takže jako první tu máme hodinky. Jsou vodotěsný. Jsou tady. Máme dvakrát, ale máme, jo, jedny. Hele, počkej, teď to budeme ukazovat všechno jednou, protože... No, pro jednoho. Ne, to je jedno, všechno jednou, protože všechno ne dvakrát, my jsme dvojčata, my to máme dvakrát, takže jednou jsem se rozhodl. Mm-hmm. A tady má sluchátka, i Dominik je má v pokoji a tady můžete vidět, že jsou vodotěsný proti plavání a tady můžete vidět takový hodinky, že jo? Má je i Mareček, já a máš Pája. Máš Bertranes, normálně mi sedí, a to byl první dárek. Takže ne jako první, ale tady vám ukazujeme. To nejlepší nakonec, jak se říká, to nejlepší nakonec. Takže jako další jako, takovýhle hodiny. Jako další to máme hodiny. Dostáváme do školy a potřebujeme jako, hodiny, ne? Jako proč nedostaneme hodiny, vole? Tak, to byl druhý dárek. Ještě ne, počkej. Počkej, a jako? Je. Jako třetí dárek, jo vlastně. Třetí dárek, tu mám. Pozor. Takže počkej, to nám kameru zakonec, protože je vina. Jako třetí dárek. Ne, přestaň. Počkej. Ale přestaň. Dobrý. Jako třetí dárek máme Ninjovo mikinu. Není to přesně od Ninji, je to koupený z nějakého krámu. Fakt to voní a sedí mi to. Zkus to. Nebo ne, já. Teď ne, sedí mi to fakt. Vezmeme se. Mikina taková od Ninji. Bude. Počkej. Na Pyrobomba video. Vevnitř je fakt tepla. Vnitř. Tepla. Teď já ještě vám ukazuju. Počkej, ještě vám ukážu tady, že jo? A to není od pravýho Ninji na e-shopu koupený. Je to z nějakého krámu v Praze nebo kde. Jo. Tak, to byl... Teď já. To byl čtvrtý dárek. No. Jo. Třetí. Čtvrtý. Teď já. Třetí. Ne, teď já! Ne! Páťu, teď já! Ne, to nejlepší nakonec. Ne, to není nejlepší. Teď bude čtvrtý dárek. A Dominik si taky zpustí. Hele, jako čtvrtý dárek to bude... Počkej! Ne, proč to... Hele, první dárek byl. Hele, tadyto, ty hodinky, potom tadyto, potom to Ninjo tričko, tam. Jeden, to je třetí. A čtvrtý dárek byl co? Čtvrtý dárek je tadyto. Ty sluchátka. To sluchátka, každý z nás má jiný. S mikrákem, že jo, na Fortnite. Pařit. Počkej. Můžu a má normální prostě tady mikrák. Už jdeme pařit, jo, oši. Už můžu provokovat Marečka. Přestaň. Dobře. Pár, ty jsi ještě zlej. A můžete si to dát. A já mám jinačí, jestli já mám tadyto kožený. A můžete dolů do popisku videa hlasovat, kdo má lepší. Ne, nehlasujte. To je jasný, že vyhraju. A teď tu máme... Takhle mám počkej. I já. No a... Jak no a Pájo? Jo, to je i můj dárek. Dvakrát. Hele, a potom jsme to dostali fixy. To dostali fixy fakt obří. Ale fakt obří, to nejsou kože. No, to byly fixy. A teď tu jdeme na pátý dárek.
Pátý. Ne. Nemůžu počítat. Tady je čtvrtý. Tady je pátý. Šestý. No, teď jdeme na šestý dárek. A to je Fortnite Battle. Dostali jsme i Mariček, všichni tři. Jako ty hodiny. Ne, bratrnice. Uka, teď já ukážu. Počkej, a Uka, počkej, ne. Jím to ukážu. No, tak na co jsem s tebou šel točit, když mě nenecháš vůbec? Jak to vypadá vevnitř, ještě jsem to fakt neviděl vevnitř. Je to tam modrý, jo? A tady je to tam modrý, takový. Uka. A je to... Kde? Uka? A počkej, ne, pokud proč? Víte, pokud víte, kde tady ten skin, tak to napište do popisu. Tak. To byl šestý. Uka, já to ještě... Co chceš ukázat? Ještě takhle a sedí nám to. No, jo, tam, tak to je jasný. Teď, poslední dárek, lidi. Ne. Ještě. A co? To nejlepší na to. Ne, to je... Jo, já. Ta, nebo já ukážu ten. Ne, jo. Já ukážu ten. Ale já ukážu ten. Ne. Ne. Páju, to je moje. Tak jo. Hele, potom jsme tu dostali... 600? 600 korun. Každý 300, akorát je po 200. To fotí jak kdyby. Jo, potom... Jo, znáte to. Někdo taky musí dostat k Vánocům peníze. To je jedno. Nechceme se chudit, jo. To je jedno. 600, takže. Dej mi to na poslední dárek. Počkej, ukážeme to oba. Dej mi to. Tak a jako poslední dárek je tu telefon. Který je můj. Ale teď je Dominikovo, ale teď točím na nový telefon. Takže jestli je ta grafika, tak jestli je ta grafika dobrá, tak... Můžete do popisku videa, do komentáře napsat, jestli to je dobrý. Takže já mám takhle, je to jakoby kožený, jenom jako, ale je to takový... Počkej, ale já jim to ukážu, ale já tady to mám akorát. No, takže mám tady ten dárek, jak jsme říkali, a tady akorát já, tady to nemám to, takovou barvu, ale mám tady tu barvu, ale mám černý. To černou, mám, tady to celý, to mám černý. Je to jakoby... Proto mám to ukážu. Pále to má opět to samý akorát v jiný barvě. A má barvě. To... Ukáž to, kolik to má, ukáž to, kolik to má. Počkej, já to... 13 pixelů těch mega. No a umí to třeba dobrou věc, koukejte. Že teď, to počkej, teď točím s tím novým telefonem. Počkej, teď točím s tím novým telefonem. Do zrcadla to dáme potom. A umí to jednu věc. Koukejte, natoč takhle. A když, podívej se do mýho telefonu. A když na pájovo obličej to namířím, tak on musí udělat kód. Jenže na můj to umí rozeznat. Koukejte. A je to. Jakože je na obličeji prostě. Jo, má to rozeznávání obličeje. Tady musíme přímo do toho obličeje. Musí přímo do té, jak jsme ten čočka. No a to byl nejlepší dárek, ten mě fakt potěšil. A to už byl asi máli. Konec dárku. Tak, ještě mám tady ten mobil, já mám taky hezký, počkejte, teď to stihnu. Nebo ne. Já mám... Pojď do zrcadla. Počkej, jo. Počkejte, já... Teď to střihneme, teď jdeme. Nebo ne. Jo, střihneme. Teď to střihneme. Teď ne, teď jsme to nemohli to nějak, ale vyfotím vám fotku mýho telefonu. Akorát to mám černý, jo. A prostě vám to ukážu, počkejte. Takže za... Jo, teď to mám černý, ze zadu... Počkej, ne. Ze zadu to mám prostě černý. Takhle celý město nějak líbí. Lidi za 3, 2, 1 uvidíte právě teď na obrazovce naše telefony. 3, 2, 1, teď. Tak, a to je konec videa. Chtěli jsme si teda ukázat, jaký dárky jsme dostali. Takže jo, to je to. Konec videa. Čau! A sledujte Pyrobomba.cz. Sledujte Pyrobomba.cz. A to sněžný a veselý dneska je, co je dneska boží, jo. A to už je teda po Vánocích, ukazovali jsme vám jen dárky a můžete dát like, odběr, pokud se vám to fakt líbilo, tak můžete dát odběr, co jsme dostali k Vánocům, tak čaute a můžete to napsat do popisku videa, jaký dárek je nejlepší.
Vzal jsem asi ten telefon a sluchátka nebo ne. To jedno. Tak jo, já se s vámi budu loučit. Uvidíme se u dalšího videa. Teď Dominik možná vydá to video, jak jsme... Možná jsme točili to Vánoce. Ty Vánoce já teď nevím. Zrovna včera jsem rozbil ten telefon, čím teď točím, jo. To je ten nový telefon. Čím teď točím, ještě jsem si tam dal blesk. Čím teď točím, to je ten nový telefon, jo. Aby se nespotkali, že to je ten starý. Ale je to ten nový. Já vám potom pošlu fotku, jak předtím jsme vám říkali. Už jsem vám ji poslal. Takže čau. Čau tady. U dalším videu. Dejte odběr. Čau. Woo!